já vám jejich těžkou práci. Tu 16. února se v sále kulturního domu ve Veřovicích konal sportovní maškarní ples pro dospělé. Organizaci tohoto plesu si tradičně bere na svá bedra fotbalový klub AFC Veřovice a ruku k dílu přiložili i samotní hráči. Vzhledem k tomu, že ples navštěvuje především mladá generace, byl i výběr hudby tomuto aspektu přizpůsoben. Kapela je tradiční, ta vlastně tady už jezdí asi možná 10 let, 12 let, pořád stejnou kapelu máme. Proč tomu tak bylo, nám blíže vysvětlil předseda klubu Zdeněk Bartoň. Pro ty mladé si myslíme, že to je vhodná kapela, která jim vyhovuje, a pořádali jsme i jiné akce, kde jsme použili jiné kapely. Příliš se nám to neosvědčilo, takže zůstáváme vlastně věrní té původní, která tady hraje vždycky. Jaký měla úspěch u obecenstva, si můžete nyní poslechnout. Perfektně, tu jsem teda skoro každý rok a vždycky se tady rádi vracíme. Určitě, každopádně. Arion, vynikající. Co k tomu dodat? Jo, v klidu hudba. Nádhera. Hraje dobře, velmi dobře. Hudba úplně superní, já Ariony vlastně znám, tam vlastně hraje jako náš známý. Takže já se vždycky ráda poslechnu.
na taneční parket, kde se vlnily masky všeho druhu, by se zdálo, že se nacházíme na nějaké hodně divoké párty, ale věřte, že jsme opravdu byli na plese. A když ples, tak se vším všudy. Takže kde pak máte tombolu? Našli jsme ji na pódiu, kde ji pečlivě střežili členové kapely Arion. Kdo se na ní podílel, byla další zvídavá otázka štábu televize Sněženka. Tombola samozřejmě je v režii jednak sponzorů, místních podnikatelů nebo i soukromých osob, které přispívají věcnými dáry nebo finanční částkou, ale samozřejmě ke zkvalitnění té tomboly dokupujeme i z prostředku fotbalového klubu věcné ceny, aby prostě to mělo určitou úroveň. Masky se hemžily ve všech prostorách kulturního domu a tak jsme se předsedy klubu zeptali, která pak mu padla nejvíce do oka. Mi se nejvíce líbila trojice, která vytvářela vlastně matrace nebo peřiny. Matrace nebyla jedinou netradiční maskou. Vždyť ve fantazii se meze nekladou. Proč si vybrali tu či onu masku, nám prozradili někteří z dotázaných. Mě to prostě napadlo. Mám ráda ten styl a jakože se s tím stotožňuju celkem. Vedla mě k tomu moje přítelkyně, která chtěla společný kostým. Muži v černém. Mám rád ten film a baví mě. Hlavně pro srandu. Prostě se mi líbí vězni. Já si myslím, že moje osobní duševno mě k tomu inspirovalo a hlavně ti lidi kolem mě. Zanedlouho opravdu začalo vyhlášování soutěže o nejkrásnější či nejoriginálnější masku. A bodování dopadlo takto. Na třetí místě počtem 20 bodů skončil Šrek a Fiona. To byl nápad, tahle ta maska. No moje, na poslední chvíli den předem. Zda tento sympatický pár bude obhajovat svou výhru i v příštím roce, mají jasno už nyní. Určitě. Akorát v jiné masce, že? Na pomyslnou bednu vítězů se dostala i velmi neobvyklá maska domácí výroby. Počtem 32 bodů skončil Metanol. Zlatou příčku a zasloužených 650 bodů získala na prvním místě počtem 56 bodů zvítězili Marace! Radost z vítězství byla vidět na všech třech tvářích mladých mužů a zaslouženého vítězství si samozřejmě cení. Obhajili jsme z loňského roku, takže si ceníme velice. Jsme spokojení. Budete obhajovat i příští rok? Samozřejmě, ale je to rok od roku těžší, už nevíme, co máme vymyslet. Už vlastně, my už obhajujeme vlastně kolik? Třetí, čtvrtý rok možná. Protože my jsme vždycky chodili, jednou šli dvojce, já jsem chodil sám a tento rok jsme říkali, že to spojíme, ať trošku zamotáme hlavu, ať nevědí, kdo to je, tak jsme dali trojici. Příští rok možná buď půjdeme za trojici, za dvojici, nebo každý solo, uvidíme, no. Ale určitě něco vymyslíme. Nápad vzniku matrace, polštáře a peřiny byl prý hromadný, ale o výrobu jednotlivých částí se už musel postarat každý sám. A co to všechno obnášelo? Prosiradla, matrace, lože. Manželky a přítelkyně jsme zapojili a díky nim je tato maska. Při pohledu na toto trio diváka jistě napadne, jestli si hoši správně vybrali své role. Vždyť ten nejdrobnější z nich představoval matraci. A ta, jak známo, musí na sobě snést také polštář i těžkou peřinu. No, matrace, prozraď, jak se cítila? Když to vezmu, že tady kolega s tím svojím stvořením tady vážil asi nějakých 130 kg, takže jsem si toho užil dneska dost. Sehnat masku v dnešní době je velice snadné, už i pro dospěláky. Ale najdou se i takoví, kteří si dají tu práci a kostým si vyrobí sami, kterému způsobu dali přednost veřovičtí. Tohle je všechno domácí výroba. Půjčovna. Jo, ale to jsem si vyrobil sám. Výroba domácí. To mám svoje. Půjčena. To jsem koupila v sekáču, tady toto, za 50 korun. A ty punčucha, co jsem dostala od kamarádky, mi půjčila. A tu tašku taky. Potom vlastně to jsem našla ve skříni, nějaký provázek, to byl kdysi nějaký pásek, tak jsem si to dala jakože na hlavu, no a prostě to, co jsem našla doma. Poslední naše anketní otázka se týkala organizace celého plesu. No, našly se i některé výtky, takže budeme doufat, že si z toho organizátoři vezmou do příštího roku nějaké ponaučení. Organizace je skvělá, skupina dobrá, hudba dobrá. Skvělý. Jsme tady vlastně druhým rokem a organizace je dobrá, opravdu. Líbí se mi, akorát mi tady prostě chybí pivo.
Není tady pivo. Takže musíme chodit vedle, no, to je jediný problém, který je takový lámavý, ale jinak jako perfektní. Celkem se mi to líbí a čekala jsem víc lidí. Fajn, ještě jsem moc nepotančila, ale jo, pěkné. Spokojená, naprosto. Výtečná, nemůžu se stěžovat na nic, opravdu. Já si myslím, že ti lidé, kteří to organizovali, tak opravdu se snaží jako udržet na v té kondici. Moc se mi nelíbí, protože nám zakázali nosit si pivo dovnitř a to nejde dohromady s žádnou akcí tady ve vesnici. Organizátoři při přípravě plesu mysleli i na takové návštěvníky, které by během večera přepadl pocit hladu. Co se týká občerstvení, tak samozřejmě každý si to zajišťuje sám, to znamená z restaurací to nemá nic společného. Máme zajištěno vlastní občerstvení, ať už jsou to alkoholické, nealkoholické nápoje nebo nějaké večeře a podobně. Na účast si nemohl předseda klubu Zdeněk Bartoň stěžovat, vždyť? Zatím nemám přesné informace o prodaných lístcích, ale dalo by se říct, že nám se daří celkem v tom období toho, té poslední dekády, těch 10 let, vlastně udržovat tu úroveň přibližně na stejné hranici a jsme spokojeni. Rokový nářez se rozléhal sálem až do brzkých ranních hodin. V závěru reportáže zaznělo ještě upřímné poděkování. Určitě bych chtěl poděkovat všem, kteří se podíleli na té organizaci, ať už to byla ta vlastní příprava, dovoz zboží, zajištění kulturního domu, ať už to byl vlastní činnost na plese, ten prodej. Také bych chtěl poděkovat vlastně těm lidem, kteří vlastně si dali tu práci, připravili si tu masku a přišli na ten ples a vytvořili to prostředí, které tady vlastně má být. Krátce popolední se v areálu lyžařského klubu ve Veřovicích uskutečnil další ročník karnevalu na lyžích. Vedle sebe předváděli své umění jak děti, které byly v maskách, tak dospělí, jež představovali takzvané lyžníky. Již samotná podívaná na ně samotné vzbuzovala jak obdiv, tak úsměv. A to ještě nepředvedli své lyžařské umění. Karneval byl zahájený příjezdem Světlonoha Veřovského, patrona celé akce. Vynořil se z lesa
Krausa a nádherným stylem jízdy se přepravil mezi závodníky. Čiltatvány vidím každý rok, ale v počátcích se o něm mluvilo jako o individu, které se pohybuje na dlouhých prknách od úpatí Radovoťa, přes Pindulu, Horečky, Javorní, Kamenárku, Dlouhou, Krátkou, Bundor až po Pohutí. Při bedlivějším pozorování ale našemu štábu dochází, že Světlonoh Veřovský letos ze svého úkrytu vyslal svého dvojníka. A tak si děláme starosti, co je s originálem. Světlonoh jel z velkého kopce a spadnul a namohl si záda, není schopný obstát takovýhle svah. Letos víc než kdy jindy organizátorům přálo počasí. Sněhová nadílka byla opravdu bohatá. No to je úplně ohromné, ani jsme s ním nepočítali. Buďme rádi, že je sníh a že je celkem dobré počasí, zimní počasí, tak jak má být. Už jsme asi 2 roky po sobě doslova do písmena nadávali někdy zprostě, že není sněhu. Někdy dokonce jsme doslova do písmena uplavali, to znamená, že jsme sněhu neměli vůbec a bylo tu bahno. A letos, bohužel taková je zima, letos ho máme tolik, že jsme z toho nešťastní. Samotným závodům předcházela intenzivní 14-denní příprava. Každému z návštěvníků nemohlo uniknout ledové zázemí, které členové lyžařského klubu vytvořili metodou plácání a lopatování. Vzniklo krásné ledové zázemí, které bylo navíc označeno nápisy tak, aby nikdo nebyl na pochybách, kam si vlastně stoupnul. Makáme už přípravu organizační nejméně 14 dnů. Od čtvrtku makáme fyzicky, jo, asi 15 lidí. Ve čtvrtek asi od 14 hodin, od 14 hodin úplně do tmy, v pátek asi od 14 hodin úplně do tmy, dneska od rána od 7:30. A teď již k samotným závodům. Zúčastnilo se jich cirka 13 dětí a 10 dospělých. Kategorie jsou vlastně jenom dvě, masky děti a masky dospělí, takzvaní lyžníci, čili to jsou dvě kategorie, které budeme vyhodnocovat. Bude na to komise, která bude je sledovat, jednak co se týká kvality masky, jednak i pak těch lyžařských výkonů. Lyžaři, lyžníci, to jsou vlastně staří lyžaři, jo, kteří budou taky předvádět to, jak se dříve sportovalo a jezdilo na lyžích. Takže vyhodnotíme ty tři děti podle masky a vyhodnotíme tři lyžníky. A co vlastně soutěžící čekalo? Jaké záludnosti pro ně organizátoři připravili? Máme tak jako každoročně, v levé části se pojede sjezd, tam vlastně započne program, tam všechny masky budou vytáhnuté vlekem, čili použijí vleku, vytáhnou se nahoru na svah, budou volně sjíždět všichni, jak děti, tak lyžníci. Další varianta je tady mezi těma dvěma smrkama, bude to slalom a třetí disciplína bude tady na tom můstku, když se podíváte doprava, je tam můstek, na něm budou všichni předvádět svoje skokové umění. Vše příhodně komentoval ceremoniář odpoledne Lubomír Sázovský. Tak vždycky je to jenom čistá improvizace. Co mi na hubu přijde, to tam flaknu a je to. Soutěžící měli v průběhu odpoledne zanechat na diváky co nejlepší dojem. Kousky, které se dařily předvádět lyžníkům, stály opravdu za to, zejména v poslední disciplíně, kterou bylo skokové umění na můstku K13. Zdá se, že vše dělali při této disciplíně pro zábavu přihlížejících a možná také svou. Některé držkopády byly opravdu kruté. Tohle to bych zhodnotil opět na velice vysoké úrovni, protože sníh není jednoduchý a všichni se s tím poprali ze vší vervou a zvládli to tak, jak by měli. Určitě bych chtěl vyzvednout, byli tam 2 nebo 3, kteří se to nebáli a odrazili se. Jeden nám atakoval i kritický bod těch 13 metrů, bohužel s pádem, ale myslím si, že to bylo pěkné. Všichni ti, kteří se podíleli na přípravě karnevalu, zasluhují od prezidenta upřímné poděkování. No tak samozřejmě, já nebudu jmenovat, ti lidi jsou to vlastně v podstatě jední a titíž, děláme závody,
přes Polák na podzim, jsou to stejní lidé, děláme závody v zimě, mimo jiné jsme je dělali na pustevnách 2.2., čili 2. února letošního roku, kvůli tomu, že tu ve Veřovicích nebyl sníh, uplaval nám, takže vrátím se zpátky k tomu, komu poděkovat, všem, kteří se tady zúčastnili na přípravě tohoto karnevalu. Javorníček malý, zajali mi ovce, ti veřovští hajni, zajali mi ovce, ti veřovští hajni.